ten klíč je začít šťourat do sebe. A čím víc porozumím sobě, to, jak já manipuluji s druhým a co se nechci přiznat, najednou začnu vidět do lidí. A co jsi musel doplnit do toho, aby vlastně si byl tam, kde seš? Vítejte, milí přátelé, u dalšího podcastu v rámci projektu Životní logika, kdy dneska jsem si tady pozval Milana Studničku, mého kamaráda, psychologa, a s kterými jsme se měli bavit o informacích, o psychologii a vůbec o přístupu k životu. Tak ahoj, Mildo. Ahoj, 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 Peťo a všechny vás zdravím. Já moc děkuji, že jsi udělal čas vůbec na, na nás a že se takhle můžeme popovídat, protože nás pojí to, že do velké míry vycházíme ze stejných informací ano. nebo z podobných informací, třeba pohledu na děti, nebo na, na, na vztahy a podobně. A moje taková první otázka by byla k tomu právě k těm informacím, ano. protože dnešní doba je úžasná v tom, že. Co člověk, to názor, co médium, to informace a dost často protichůdná informace, mm -hmm. tak jak ty se orientuješ a vyhodnocuješ vlastně informace, o které se můžeš opřít nebo o které se neopírat? No, Peťo, za sebe, až se teď kom to byla, já, já jsem, nevím ty otázky, že, takže to <laughs> jsou krásné otázky. Já za sebe uh, se snažím čerpat ze starých filozofů. Jo, já ty moderní v podstatě vůbec nečtu. Jo. To je, když už mě někdo něco doporučí, jak se na to podívám, Jo, někdy se fakt jsou zajímavé knížky, které mě baví, ale, ale když beru informace, v online prostoru je téměř nečerpám. Byť jsem vlastně vidět na, v online prostoru, tak sám tam moc ne, nechodím, ale čtu si třeba Platona, Laoce, Bible a hrozně krásné čtení. Jo, a to to jsou věci, kde já sbírám informace. Uh, Buddhistické texty jsou úžasný, Když už někdo dělá rozhovor třeba z Dalajlámu, tak to mě baví. Krišna A Takže jsou to všechno jako myslitele, a od toho já si potom odvozu ten pohled na to současný dění. Rozvedu to dál do těch informací, třeba v přístupu k těm dětem, mm -hmm. anebo že v přístupu i k té mezilidské komunikaci nebo ano. vztahům jako takovým. tak jak i tam, když bychom, že ano. lidi nás teď poslouchají nebo koukají na nás, tak když bychom jim mohli, a možná doporučit je silné slovo, ale ano. vůbec jako spíš nabídnout vlastně to, jakým způsobem se opřít i o těch informacích, jako ve smyslu těch mezileckých vztahů, tak kde ty to vidíš? Jako, kde, kde, vidíš to, jako, o co se opřít? <tudSLI> no. Protože já třeba se potkávám s tím, že, jo, že někdo říká nastavovat si hranice, že jo? A, a kde ty hranice mají být, a teď asertivní jako komunikace, a teď nauč se říkat ne. Že jo? A teď vlastně, <g> <Evenio> jako, když člověk jako se o to jako nezajímá nějak víc do detailů, ne, nebo, <Bennett> <g Oddana> ne, ne, nebo, nemá úplně tu pevnou půdu pod nohama, ano, tak, tak z mého pohledu musí být úplně ztracený. Úplně ztracený. ty to V podstatě Teď odbočím, tak krásně odpovídal úplně něco jiného. Ale, ale, ale po historii lidstva jsme sociální tvorové. Jo? Po celou historii i lidstva se informace předávaly z generace na generaci. Jo? Takže ty komunity žily po dětem byly vyprávěny příběhy těch rodů, takže si vyprávěly chyby, které udělali předchozí generace a zároveň co se povedlo předchozím generacím. A v podstatě se učili ty generace od druhé a navíc ty děti se učili napříč generacemi, protože jak žili že jo, maminky s babičkama, tetičkama, s i celá vesnice se podělila na výchově dítěte. Takže ty děti vlastně měly jasno. <laughs> Viděli, tohle je muž, ten dělá tohle, tohle je žena, ta dělá tohle, tohle je starý pán, tohle je stará paní, ty dělají zase tohle. Bylo to vlastně jednoduchý. Do toho byl, chodili do kostela, nebo chodili do mešity, nebo chodili do buddhistického kláštera. Vlastně, jo, takže byly vlastně dané informace a, a ty civilizace nějakým způsobem fungovaly. Neříkám, že to bylo dokonalé, ale rozhodně nějak fungovaly. A dvě velké světové války extrémně zacvičily a zatočily se vším tím. Už průmyslová revoluce udělala obrovitánskou změnu v tom lidském nastavení. A najednou se psalo ze všech stran, co se psalo, kdokoliv, kdokoliv uměl psát, začal něco psát, publikovat. Třeba jedna z prvních příruček o výchově dětí, tu napsal <laughs> vášněvej, <laughs> napsal to doktor, který o dětech vlastně neviděl nic, a zároveň jeho jediným koníčkem byly zbraně. A ten třeba napsal manuál, jak přistupovat k dětem. To byla jedna z prvních literatur, o kterých se potom opírali lidi po dalších 200-300 let. Tenhle ten chlap třeba napsal, že se mají děti přesně dávat do postele v určitý čas a že se má rozvrhnout, jak budou děti jíst. A myslím si, že tohle se řídili doktoři, to se vyučovalo na fakultách a napsal to chlap, který jediné jeho zaliba byly zbraně. Tak takže když se teď vracíme zpátky k tomu, co to třeba dneska, když mi vysvětluje něco o výchově dětí a se vracíme právě k tomu, co fungovalo před těmi několika stylety, tak třeba předchozí generace říká, to jsou ty vaše novoty vůbec si neuvědomujou, že právě to, co dělali předchozí generace, byla ta alternativa od toho, jak to fungovalo po statisíce let předtím. Hmm. Takže z čeho čerpat? To je, takže teď z čeho čerpat? Je to fakt složitý a člověk by měl sledovat právě různý Videa poslouchat, co mu srdíčkem dává smysl, a většinou se tam na nějaké doporučení narazí. Takže jsou třeba knihy, které jsou výchově děti napsané a jsou krásné, jo? kde se dá z toho opravdu najít nějaká informace, dá se z toho inspirovat. Většinou to, to jsou knihy, které čerpají z toho, jak fungují třeba indiáni, jak fungují někde inuité. Mm. Takže tam se dá najít nějaká informace a, a jak to lze dělat jinak. Je to neuvěřitelný, <laughs> protože tam, jak jsi říkal, i s tím přesně dávat uh, spát děti, hmm. uh, přesně jim dávat najíst, tak jako z mé zkušenosti, tak jak se bavím s maminkama Aha. a s ženama uh, ve svém okolí, nebo ty, které za mnou jdou, tak téma spánku, hmm. téma jídla je hmm. obrovský téma. A teď samozřejmě, a dejme tomu ještě ten psychomotorický vývoj, a no, jo, a no, to, a no. to, to je to těličko a ten vývoj, ale... Ale je to jako neuvěřitelný právě, že, že, tady jako Každý směr právě říká trošku něco no. jiného. Tady dát kašovitou stravu, tady dát tuhou stravu, že jo, Tady, tady chodí takhle spát, tady dávat takový ok, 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 okna, no. že jo. A, a, přesně a najednou vlastně my se jako úplně jako odpojujeme od nějakého vlastního vnímání, jako té přirozenosti. Jo. Můžu na to zareagovat, no, určitě. Pečo, tohle, tohle, mě strašně baví tam na ten rozhovor. A malý děťátko, když je v bříšku, tak si samořídí spánek, v podstatě jídlo mu teče krví, že jo, takže to neřeší, a je naprosto kompetentní k tomu si říct, nebo si zvolit, kdy je bdělý a kdy sní. Když se malý miminko narodí, ještě pořád nemáme páku, jak mu to řídit. A zajímavý, že to dítě prosperuje. Ono si spinka, kdy potřebuje, je bdělý, kdy potřebuje, a stejně tak se ozve, když má hlad nebo žízeň. A najednou mu jsou rok, dva, už mu to chceme řídit. Jo. To je, to je, něco, co mě naprosto fascinuje. A já právě říkám rodičům, když ke mně chodí a mají trable s dětma, říkám, buďte mu jenom vzorem, běžte spát prostě v sedu a dítě bude spát s váma. Když vy budete čumákovat do půlnoci, jako na, koukat na, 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 na filmy, na televizi, no, tak dítě nebude spát, protože kouká na vás a vy nespíte, ono taky teda radši nepůjde, protože je správně nejít spát. Takže ono jenom stačí, když celá rodina přizpůsobí to dění tomu, co chci podí dítěti, se mu vzorem tomu dítěti, a ono bude chodit spát normálně. Takže to je takový jako příměr, <laughs> příměr co, co s těma dětma. Já proč se usmívám, tak ty jsi tam zmínil jako slovíčko dětem vzorem. Mm -hmm. jo, nebo buďme vzorem. Ano. A já jsem i zmínil ten, ten pojem jako nastavování si hranic. Mm -hmm. A jedna kolegyně se mě před pár lety ptala, no a co si myslíš o tom nastavování těch hranic právě jako by těm dětem. Mm -hmm. A já jsem říkal, no, v podstatě to, se na to můžeme podívat úplně jednoduše, že to je jenom, jako jakým vzorem my budeme, mm -hmm. tak, tak tak ty děti se budou chovat. A teď můžeme to překlopit do toho nastavovat si ty hranice nebo nastavovat těm dětem jako ty hranice. jo. A, a teď samozřejmě já to moc sám nepoužívám, toto, protože přesně, když to hodně zjednoduším, tak je to, co zase, když to sklidíš. Jo? a, pokud přesně tak, ať je to se spánkem, a ať je to potom jako s jídlem, když vidím, že to jako dítě ještě uh, jako neumíš vejkat pořádně, ano. že jo, neumí to jako koordinovat, ty kousací pohyby, no tak třeba na to ještě jako není zralý, že jo? a, a nemusím mu to jako, jako cpát. A mě ještě napadlo takové to označení, ten selský rozum, mm -hmm. jo, že vlastně to, co to, to ty jsi říkal, tak jako ta otázka mě hned napadala, kde hledat jako z tvého pohledu ten, ten selský rozum, tu, tu přirozenou životní logiku. Ale to je fakt, kdyby se člověk jenom zastavil a představil si, jak museli žít naši předkové třeba ještě v přírodě. Jo, tak dobře, malý miminko do těch dvou let bylo non-stop u maminky, non-stop. Tak co tak asi mohlo jíst? Dobře, tak rozhodně bylo kojený, že jo. To je vidět, že ty děti můžou být kojené do třech, čtyř let, v pohodě. No a pak si něco zoblo, tak jestli byly nějaký bobule, něco si do typu si narvali, že jo. něco ma malinkého, jak jinak mohly fungovat, a když jenom ta maminka by se takhle nad tím podívala že rozhodně jim tam nedávali nějaký příkrmy a tak, kde by to taky vzali v té přírodě. Maximálně nějaký zeleninku, nějaký ovoce, nějaký kořínek a hotovo. Jo? A tak, aby to dítě bylo schopno konzumovat. Takže když ještě nemělo zoubky, těžko mu tam budou něco rvát, co má kousat. Takže když by se takhle člověk na to podíval, tak najednou zjistí, že na spousta věcí si přijde sám. Mm -hmm. Ale musím se podívat do, do přírody, musím se podívat do minulosti a nekoukat hlavně na, na, na to, co se píše v nějakém modním časopise. Jo. Jo. Tak jsme se dostali jako k, tomu, k tomu vyhodnocování, mm. jo, že vlastně to, to vyhodnocování za nás nikdo jiný neudělá, no. a teď jako mě napadlo k tomu, tomu klidně to ještě, ještě doplň, mm. že jasně pokud budeme takový slepý ovce jako, jako k čemukoli, jako, jo, že, že, mi prostě jako na, někdo nabulíkuje, hele, prostě to dítě nemůže spát dílek tři hodiny, protože potom, já nevím, tě nebude spát přes den nebo v noci, nebo ano. já nevím, nevím, cokoliv, nebo, ano. nebo nebude chtít jít do školky nebo do školy, ano. tak, tak vlastně tím jako ztrácím ten kontakt nejen jako s tím dítětem jako, jako takovým, ano. Ale, ale samozřejmě i potom v těch mezilidských stazích, protože najednou se jako řídím nějakou, Nějakou poučkou, že bych si tady to měl jako rozmyslet, než řeknu, tohle to bych si měl rozmyslet, tohle to radši neříkat, tady říct, že to je moje intimní zóna, se mi, se mi jako nelézt, jo, radši. A, no, a najednou zjistíme, že se bavíme jenom o počasí, hmm. o, o fotbale a no, v lepším případě o práci. Aha. Já ještě, když se vrátím k informacím. Bohužel, jak ke mně chodí klientky, tak jsou třeba často nešťastný, že nechápou, jak to ty maminky ne, jako s těma dětma dělají. Vidí na tom Facebooku že ty šťastné rodinky, ty krásné fotky s těma dětma, jak na těch výletech. já bych to chtěla taky, ty moje rodiče vůbec neposlouchají a už vidí, už jsem špatná máma. A můj koníček, že takhle řeknu, je sledovat ty profily na sociálních sítích svých klientů. Protože znám ty jejich bolavý příběhy, jak jsou nešťastní, jak jim to nefunguje. A proto se rád bavím těma profilama, když vidím ty krásné, šťastné fotky. Já se někdy záměrně ptám, jak ta fotka vznikla. Takže třeba dvě hodiny řvali po těch dětech, než je nastimulovali na to, že se chvilku koukali do toho. Jo, v tom a tohle to tam ty maminky nevidějí. Oni nevidí to napětí, to, to pozlátko, ty sociální sítě vidějí, ale nedovedou si představit, jaký ta rodina může mít obrovský problémy, jak to je ten nefunkční vzorců a teď se s tím chceme srovnávat. Hmm. Takže za mě, co bych doporučoval všem rodičům, vůbec nesledovat sociální sítě ohledně toho, jak se má jiná rodina. Jo, protože hmm. nemá, ne, prostě nemají se tak dobře, jak to vypadá hmm. na tom hmm. internetu. No, Já tohle to můžu jenom potvrdit, protože Samozřejmě lidi chodí ke mně různí influenceři nebo lidi, kteří se živí třeba těma sociálníma sítěma, že ona mm -hmm. najednou zjistí, že, že to právě vůbec tak, jako, tak hezký, tak usměvavý jako není. Tak, tak jak a, to vypadá? A, že, a ty, i ty máš nějaký vzorek jako by lidí, který k tobě mm -hmm. chodí a najednou zjistí, že, že u všech je to velmi podobný, hmm. když neřeknu stejný. Hmm. Jo, že já taky rád zmiňuji, to, že jak je možný, že by, jako, řada z nás říká to, že my to máme jako každý jinak, protože jsem trošku jiný, takový Jamakový hmm. a, a já nevím, jaký. No, ale v tom finále to máme najednou všichni stejně. Ano, já někdy zmiňuji, že moje práce spočívá v tom, že říkám jedna, jedna jsou dvě. Hmm. A byť každý příběh je jiný, tak ten základ je stejný. Je tam nějaká bolest, nějaké nepochopení, neschopnost komunikace, neschopnost třeba odpustit, to je jedno z, neschopnost pracovat se svými strachy. Je tam pár takových momentů, když člověk pochopí, že tohle je potřeba ošetřit, tak najednou se mu život mění pod rukama. Hmm. Jo, ale hmm. pořád je to dokola, že jsem, mám nějakou zátěž, se kterou neumím pracovat. Hmm. Hmm. Mně se to líbí, co říkáš, jo, a já bych to vrátil zpátky mm -hmm. do nějakého určitě jako sesumírování, ano. že z toho našeho povídání, nebo z toho, co ty říkáš, tak mi tam vyvstalo to, že opravdu je jako důležitý nenechat se jako vláčet. Ano. Jo? Že, že být jako, jako myslící tvor, Jo, nenechat se jako něco nabulíkovat, ale dobře, tak já se rád poslouchám spoustu kanálů informačních, ale vždycky jako mi to musí zapadat do, do nějaké té logiky. Životní logiky. Do, do té logiky, <laughs> přesně ano. tak. Musí to jako zapadat do toho, jako co mi funguje nebo nefunguje. Jo? Ať, ať, je to, ať jsou to komunikační techniky, ať je mm -hmm. to véc rozhovor nebo nevéc rozhovor a, a stejně tak, ale i třeba véc kolektiv lidí. Jo? Jo? Mm. Jako to, to je úžasná pro mě zkušenost životní a samozřejmě člověk. Takže je to člověk z sbírá ty informace uh -huh. a uměl by jako umět vyhodnocovat nebo měl by se učit vyhodnocovat právě to, uh -huh. co mi jako funguje. Ano. A to, co potom právě třeba, když se bavíme s dětma, nebo se bavíme v mezihledských stazích, ať už muž, žena, že žena, žena, muž, tak najednou by člověk měl být otevřený jako tomu, dobře, tak když to nejde takhle, tak, tak to zkusme takhle, těho, jo. A, a stejně furt by to mělo jít tou cestou té spolupráce, že jo? Že to není jako jinými hlavou ano. proti zdi. Ano když to ještě hodně zjednoduším, nenechat si nabulíkovat to, že rozběhnout se hlavou proti zdi, <laughs> jako nám pomůže to. <laughs> Hele, Pe Peťo, já jsem, na mě vyskočila nějaký rozhovor, ptali se mladých lidí, kolik je pohlaví. hlavě. <laughs> Normálně já si musím říct, mě, mě, bylo až zlé. Jak 56, no minimálně 10, něco přes 70. A teď si říkám, to, kdyby se teď takhle tenhle rozhovor a ptali by se 70 letech tati, dědečku a babiček, co by jim odpověděli? Já bych řekl, že 95, dobře, ne, možná pár už to taky jako nasáklo, ale 95% by řeklo, no dvě, ty vole, co se mi vůbec ptáš. Jo. Hmm. Ale to byli mladí lidi všechno. Hmm. Jo, prostě to slyším, skonzumuju to, protože to někdo říká, je to in, je to strašně jako ten gender, jo. A vlastně vůbec nepřemýšlí nad těma hmm. kravinama, co to vypouštějí z pusy. Hmm. Vůbec. Mě tady ještě teď jako napadlo, hmm. promiň, že no. to ale napadlo, jak je důležitý uh, s těma dětma jako mluvit o těch informacích. Pst základ. Jo, já jsem od malinka se svým synem mluvil o tom, co bylo takový to, ty obecný témata. Jo. Třeba příklad, přišlo tam nějaký téma, třeba ve, ve škole, když ještě chodil do školy, pak už jsem z té školy stánu. Nebo když ještě ve školce jim tam něco říkali, on s tím přišel okamžitě to napravo, okamžitě dávat pohled na všechny možné strany. Když někdo přijde s tím, že já nevím, Rusko je špatný, tak okamžitě ukázat jiný pohled, že Amerika špatná, ukazovat jiný pohled. Já vlastně potřebuju pořád těm dětem ukazovat ten reálný život, ale v tom kontextu, ale když ho nemám já sám. Mm. Když já sám jenom konzumu z mainstreamových médií, no tak jsem úplně vlastně mm. prázdnej, povrchní a tím pádem to nemůžu předat ani tomu dítěti. Mm. Já jsem teď narazil na nějakou holčinu, která u mě byla a říkala mi, no ten Putin je strašně zlej, 12 letá holka. Říkám, fakt v čem? Byť na mě koukala, <laughs> no, no, no je, zl... je to diktátor, no a v čem jenom, mě by zajímalo v čem. No, to já, já nevím. A to je to šílené. Když už mám mít takový pevný postoj, jo, že někoho takhle ohodnotím, no, měl bych mít informace, ověřené informace z nějakých ověřených zdrojů, a ne z toho, že mi to řekla paní učitelka, nebo, nebo mi to řekl hmm. kluk ve škole, který prostě má vlivný rodiče. A to je to, o čem možná jako mluvíme. Jenže no, bohužel, když takhle reagují i dospělí lidi, kteří něco opakují. Jenom z toho, co z někde zaslechli ve zprávách, možná by byli zajímaví, nebo aby se mohli jako zařadit do toho systému, aby se nepřipadali hloupě v práci. Ještě odbočím ještě jednu věc. Já na to reaguju, protože já v momentě, kdy někdo poukazuje takhle jako na nějakou osobu nebo národ, tak už vždycky za to jenom jako musím usmívat, jo, takový to, to, bláznění. Ale třeba jeden pán byl u mě na konzultaci a najednou řekl, že si jeho šéf dovolil mít jiný názor na, na tu jako válku na Ukrajině. Jak tam může vůbec pracovat v té práci, protože ještě nevyhodili? A Jan má koukal. Nevím, jestli se mě dělá srandu, nebo to myslí fakt vážně. Že no kvůli tomu, že ten chlap měl jiný postoj, asi měl víc informací, mm. tak kvůli tomu měl být z práce. Mm. A to řekl jako člověk, který si řešil úplně jiný mm. témata, ale až takhle jsme zahleděni a zabedněni. Jo, jako musím sám za sebe i jako uznat, že vyznat se jako v tom současném světě, mm -hmm. co se děje a proč se jako jak děje, tak je asi nadlidský úkon pro nás běžný mm -hmm. jako lidi, protože to jestli to nějak řídí někdo ze nějakým záměrem, ano. to nevíme. A proto se do toho ani moc jako nepouštím, ani, ani z pohledu té životní logiky, se do, mm -hmm. logiky se do toho nepouštím, protože vlastně to rozplést je ohromně těžké. ale jako pokud si máme jako porozumět, jako muž ano. a žena, pokud máme ano. Jako, změnit ten přístup třeba k těm dětem ano. a, a řekl by i k tomu našemu tělu vlastně, aby nás jako nic nebolelo, tak, tak tyhle ty informace, dobře, tak ty, ty jsou nějak, ty člověk ano. necháme na, na, na všech, jak moc ano. se tomu chtějí věnovat, ale přesně jako zpátky k tomu, abychom si porozuměli, tak mi se líbilo, co to si říkal z té, přírody, protože to já ano. jsem velký zastánce, jako, jako, čerpat informace z té přírody. Hmm. Jsem velký zastánce toho čerpat informace o těch dětí. Děti jsou úžasné. A, a, vrátím zase zase zpátky, protože to se mi opravdu jako líbilo, tak je jako, jako nebejt nebej zabedněný, ne, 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 jako ne, ne, nebej zabedněný jako vůči přesně jako tomu, že když mi jeden něco jako říká, jako tak to jako chodit ze stolu vlastně, jo? Nebo, nebo to odsoudit, že prostě to je, to je jako to je blbost, jo? Mm -hmm. a, a stejně tak, že jo, ať projekt vychovat, nebo mm -hmm. i projekt životní logika, tak je o předávání informací, které si troufnu říct, že právě vycházejí ať už z té životní logiky nebo z té přírody, nebo z těch dětí, protože jak ty si zmiňoval i to ty pohlaví, že jo? Tak, tak prostě tam je neuvěřitelný, že řada maminek mi řekne, že nevěřila na to, že před dětma, že je takový rozdíl mezi kloučkama a holčičkama A že najednou, když to tam vidí, jako před sebou, tak mm. že prostě nikdy nevěřila, že to potvrdí, že prostě tak ohromný prostě ano. rozdíl tam je. Ať je to, když to hodně zjednodušíme, rivalita a spolupráce. Teď tohle je fascinující. Uh paradoxem je, že když my už nemůžeme si dovolit ani na sociální sítě něco takového říct, protože nám to hned zabanujou, jo. to je fakt neuvěřitelné. Už se o tom nesmí ani mluvit. Takže jediný, kdo ti to potvrdí, jsou samozřejmě paní učitelky ve školkách, který to vidějí, že jo, mezi ty děti mezi třetím a šestým rokem, tam jsou tak velikánské rozdíly u kluků a u holčiček. Jo. Samozřejmě se to různě mísí, holčičky jsou olňovány klukama, kluci holčičkama, ale pořád v tom jádru ten základ tam je. A čím je to dítě starší, tím už víc je ohnutý tím, kdo na ně má vliv. Takže třeba 12-letí kluci už mnohdy vypadají jako holky. A naopak 12 letý volčičky se chovají úplně jako kluci. Jo, protože tam už ten to působení na tu lidskou mysl je tak silný, že už se fakt úplně otočejí. Ale ty děti tři, čtyři, pět, šest, to je prostě krystalicky nádherný. Jo. Ano, ano. Hmm. Uh, Milánku, druhá oblast, který ano. Vlastně, na kterou bych se chtěl zeptat, a ono to na to hezky na to, na to, na to, na to navazuje. Teď, ano, jako ano, na to, co si říkal, takhle je vlastně tvoje odbornost, a, což je psychologie. Hmm. A já si tu a tam takého přemýšlím nad tím, jak je možný, že je tolik psychoterapeutických nebo psychologických směrů mm -hmm. a jak je možný, že ten pohled na tu lidskou osobnost je dost často jako roz, <laughs> rozdílný nebo úplně jiný. No, a, tak, Peťora, tak na těm taky Pe... lámu hlavu celou dobu. <laughs> já už jsem si na tím lámal hlavu při studií, jo? A hlavu si na těm hlavu pořád. Ale když si vezmeš třeba učebnici oso osobnosti člověka, to, jo, no osobnostních typů, a tak dál, tak to je taková bychle. Na nás nevidíte, jo, ale je to fakt velký. Jo. A, a co autor? To je úplně jiná optika. Jiná Metodologie toho zkoumání, jiný pohled na ty jednotlivé škály, ať už jsou to 3, 4, 8, 12, 9, jo, MBTI, a teď každý to jako popíše. Jo. Já si pamatuju ještě jedno pana profesora, který nám říkal: Hlavně si nebludněte hlavu tím, že budete studovat nějaké jako ty, typologie člověka. A on říkal: V momentě, kdy to pojmenuješ, tu typologii, přestáváš vidět toho člověka a najednou vidíš jenom ty nálepky. Takže já neříkám, že si člověk nemá něco k tomu přečíst, proč ne, jako najednou si třeba něco uvědomím, ale problém, obecně problém typologií spočívá v tom, že je to fajn pomocník v tom si něco uvědomit, něco třeba pochopit, ale když to člověk se právě tím nechá jako pohltit, tak má jenom klapky na očích, a buď to takhle škatulkuje lidi do právě těch škatulí, a kterým to nále věří, těch škatulům, protože to jsou různé ty škatulky. jo, jiné, jiný je MBTI, jiný, já nevím, nějaký z ty starý sagory, cholerik, tyhle ty bláznoviny. Jo, každá je úplně jiná. Nebo introvert, extrovert, jo, to je taky krásný. Jo. Člověk řekne, že já jsem introvert, a já mu říkám, jak se chováš, když se dáš pár piv. No to jsem hovoril, no tak to má jenom strach. Jo? Jo, takže člověk si jako zaškatulkuje do nějakého a vůbec nevnímá, že, že jenom používá nějakému slovu, který vůbec nerozumí. Že vůbec nechápe, že introverze v tom základu znamenalo, že člověk jenom čerpal ze svých vlastních poznání, že byl schopen se podívat dovnitř a něco se učit, když to ten extrovert byl schopen čerpat od druhých. Jo? To byl ten základní jako rys toho, co tehdy někdo pojmenoval. Mm -hmm. Ne, že jsem zamlklej, uzavřený a tak dále. To většinou je většinou nějaký sociální problém, nebo osobní problém, ale ne žádný rys. Takže proto člověk, když se uzavře do škatulek typologií, tak může přestat vidět člověka mm -hmm. v té originalitě toho člověka. A zároveň, když si já řeknu, no tak já jsem vlastně ten introvert, jsem ten, ten typ, tenhle ten a tenhle ten, a, a tak tím pádem vlastně nemám tu motivaci nebo potřebu. Se posunout. Hmm. Změnit ten svůj přístup k životu, změnit způsob svých reakcí, to se všechno dá, ale nesměl bych být v té škatulce. No, jsou cholerik, to prostě křičím občas, ne? Hmm. to velký cholerik. <laughs> no, a je to neuvěřitelné, že to můžeme, jako ten příměr mě hned napad, že to můžeme používat jako nálepku ano. na druhý, ale zároveň jako omluvenku. Jako omluvenku, ano, jako nálepka, jo, nebo jako omluvenka. Přesně tak. A, a... Takže klidně a je, je fajn si něco k tomu načíst, hmm. protože tím pádem si všímám těch niancí. Jo? Takže já jsem potom vnímavější, ale nesmím být v těch, v těch okovech těch typologií. Jo? takže no vůbec, ať si lidi přeštou knížky, které se k tomu týkají, ale hlavně ani konec ano, ano, ano. mě se tu a tam jako lidi ptají na ty jako projevy psychosomatiky. Jo? Mhm. nebo jako základní, jako kde se projevuje to, anebo to, mm. e, jestli to nějak můžeme jako určitě, ono samozřejmě je to nějakou jako popsaný, že jo? Mm. ale a t, je to, koresponduje s tím, co říká, že člověk si jako to může přečíst, může jako to tam jako by, jako nějakým způsobem vidět, mm -hmm. i, ale přesně potom by neměl to brát jako, jako uniformně, že prostě jako takhle to je prostě ve 100% těch případů, že jo, jo? Ano. že ono, ono i ta psychologie je do velké míry popisná, vlastně jako me, uh, Popisná disciplína v tom, že vlastně ano, my jsme odpozorovali nějaké jevy, jak se lidi jako chovají, a do velké míry to třeba takhle může být. Já, já na to na chvilku stoupím, mm -hmm, Petr. jo. Fakt bych každému doporučil přečíst si knihu Lidstvo, dějiny, naděje. To je opravdu kniha, která by měla být povinná četba, zejména pro psychologi, protože ten autor rozporuje desítky psychologických výzkumů, na který se vlastně opřel další, jako třeba sociální psychologie, postavená na výzkumech, který tenhle ten autor nádherně rozbil. Jo. Je, on tam krásně popisuje, kolik těch výzkumů bylo ohnutých, zmanipulovaných, upravených, jak si, vlastně, jak si to ohýbali tak, aby to aby to odpovídalo těm jejich představám, ti výzkumníci. A to jsou i takový jména jako Zimbardo a takový, který jsou známý a uznávaný, tak on je vlastně rozebírá na na atomy. Takže doporučuji tuhle krásnou knihu, jak říkám, Lidstvo, dějiny, naděje. Je to fascinující kniha, která se nádherně čte hlavně. Takže i člověk, který tím není políbený, tak fakt doporučuji, aby si tohle přečet, aby si udělal trošku jiný obrázek o to, co to ta psychologie je. Hmm. Psychologové stojí za marketingem, psychologové stojí za manipulacemi, to všechno, oni vlastně zkoumají toho člověka, slabený člověk, a pak to proti člověku. A pak jsou tací, kteří chtějí pomoct samozřejmě. Ano, ano. No neuvěřitelný, já zase proč jsem se jako usmíval, tak je, uh -huh. protože pozoruju, jak je jako to neuvěřitelný ve smyslu, čemu věřit. Uh -huh. A fakt opravdu ten člověk by se měl opřít zejména sám o sebe. Ano. Po určitém vyhodnocení si těch informací, jestli mu to právě jako zapadá do toho života a jestli mu zapadá do toho, aby si prostě porozuměl sám sobě, s opačným pohlavím a třeba jako s dětma. Protože teď jsi mi připomněl to, když já jsem dělal doktorát, tak jsem vlastně najednou tam jako pozoroval a odkoukával, že najednou se dělá jako výzkum jenom jako pro výzkum a že vlastně najednou ty data se dost často tak jako Uh, neohybají, ale používají si statistické uh, vzory, <laughs> metody. <laughs> metody a vzorečky pro to, aby nám to vyšlo, tak jak třeba uh, Peťo, člověk chce nebo požaduje. Já a... Od dob svých studií prostě fakt pořád uznávám myšlenku, že důvěřuji pouze tomu výzkumu, který jsem si zmanipuloval sám. Jo? Jako Bohužel je to jako je to smutný ale bohužel v mnoha oblastech a případech to takhle, a zejména u vědy jako je psychologie, která je neměřitelná. A právě to je na tom to nejsmutnější, já, i když jsem že jo, ještě dělal kdysi diplomku, já jsem se snažil jako doktorantskou práci, kterou jsme tli ze no. že byla málo vědecká, no, a no. to radši napíšu jako knihu, no, tak jsem napsal už čtyři, teď do, pátou knihu. Nebo tak jako, když to je nevědecký, tak to teda vydám. Jo. No. Ale chtěl jsem říct, že on tam krásně popisoval, Ferenčík, jeho kniha o statistice a o, o a on tam nádherně popsal větu, že věda není schopná obsáhnout ten život v té komplexitě a proto to musí rozkouskovat, ale jak něco rozkouskuješ, už nevidíš souvislosti. A proto mě fascinuje, když třeba mluvím o rozdílech kluci a holky. A, pra, a kde je na to výzkum? Kde je na to výzkum. Že ten výzkum nelze postavit tak, Něno. aby popsáhl tu komplexitu. Výzkum je vždycky jenom nějakým vzorku. Je to nějaký omezený, je to nějak nasimulovaný. A tudíž to ne, neodpovídá tomu fakt reálnému životu. Něno. Takže proto, proto je potřeba fakt sledovat to. No, a, to nevím, jestli to říkal Dalai Lama, nevím, nevím teď kom, kdo, ale chceš-li pochopit celý vesmír, nepoznáš vůbec nic, ale když porozumíš sám sobě, tak potom porozumíš celému vesmíru. Uh, to by možná ví, kdo to řekl, já se jako nespomínám na to autora, pojď mi to vypadlo. Ale v tom je ten for, takže ten klíč je začít šťourat do sebe. Mhm. Podívat se do sebe, co žiju, jak žiju, čeho se bojím, co si nechci přiznat, co mě trápí, co mi dělá radost. A čím víc porozumím sobě, to, jak já manipuluju s druhým a co si nechci přiznat, najednou začnu vidět do lidí. Mm. <laughs> najednou začnu vidět, co je ta podstata mm. toho člověka. A ještě druhá jako druhá premisa důležitá pro každýho, kdo chce fungovat hezky v tomhle životě, je vnímat, že každý člověk je v jádru Každý děťátko totiž, když se narodí, tak chce prožívat hezký život. A to, co z něho potom udělá autority, společnost, to už je druhá věc. No je. Takže když vidím někoho a o někom chci říct, ti jsou ti zlí, nejsou zlí. Ony jsou taky hodný. Jenom mají třeba naloženo víc, než je zdrávo, no. a tudíž dělají blbý věci. A potkal je, co je potkal. Přesně mm. tak. Takže, a tohle, to, když si dá člověk do hlavy, že každý, v životě potká, je hodný, jenom má za sebou blbej příběh a ten ho nějak ohnul, tak najednou mám v sobě klid, najednou nemám tendenci soudit druhého člověka, ale spíš se mu snažit porozumět. Mm. A to je úplně jiná energie v tom životě. To Velmi závěrem, pomalenko, tak <laughs> mě by ještě takové dvě otázky. Mm. První je, Jaký vidíš přínosy mm -hmm. jako psychologie jako takový jako pro člověka a pro mm -hmm. vlastně jako život člověka a naopak jaký vidíš jako úskalí nebo vůbec jako nedostatky to je, to se říkal dvě otázky Peťo, to je, to máme tady dva dny budeme sedět abychom si se řekli že to zkusíme s tím do půl hodiny. <laughs> takže hele přínosy rozhodně v tom že aspoň někdo se snažil přijít na to co ten mm -hmm. člověk jako žije co cítí mm -hmm. co prožívá jako chtít to rozklíčovat, je, je fakt krásný nedostatky vidím v tom že to chtěli čít měřit to vnímám jako ten největší nedostatek, jako chtít z toho udělat vědu. Mm -hmm. Kdyby to zůstalo v té oblasti filozofie, což je milování té moudrosti, tak by to bylo skvělé. Proto je role filozofa, že jo, Přemítat nad tím životem, šťourat do sebe, objevovat to, co se ve mně děje, to je krásný, dokud to nechtěli měřit. Jakmile se to chce změřit, to znamená oškatulkovat, ohraničit. V ten, v, v ten moment pro mě psychologie skončila jako něco, co by bylo jako hezký a uznávatelný. Mm -hmm. Protože ta měřitelnost tomu vzala právě tu, to kouzlo toho poznání. Mm -hmm. no, to, to kouzlo té komplexity toho života. Jakmile to chci změřit, je to špatně. A tobě samotnému mm -hmm. vlastně v čem Tobě pomohla v životě ta samotná psychologie mm -hmm. a co jsi musel doplnit do toho, aby vlastně si byl tam, kde seš, aby jsi jako vnímal ten celek, tu komplexitu, jak říkáš, a, a právě abychom třeba mohli diskutovat takhle, jak diskutujeme. Peťo, já myslím, to, že čem. to, co jsem se naučil za těch pět let ve škole, by mohlo být, teď, teď budu plácat, jo, 5% toho, co fakt jsem schopen použít. Drtivou většinu věcí, co znám, co, jak pracuji s lidma, jsem se naučil na kurzech, z knih, právě z rozhovory, rozhovor, z dialogu zjde strašně moc věcí, se svým, tatí, se svým tátou, který už je po smrti, ale s dalšíma lidma. Tím životem jsem se naučil mnohem víc, než tou vědou, protože tam jsem se naučil mnoho teorií, kterou jsem dávno zapomněl. Jo. Ale v té praxe Fakt celá řada výcviků a, a potom no vzít si třeba Platona a jenom si ho pročítat, vzít si Bibli a pročítat si, vzít si Krishnamurtiho a pročítat si, mm -hmm. vzít si nějaké buddhistické texty a pročíst si je a hlavně se snažit ty myšlenky napasovat na ten každodenní život. Nejenom mm -hmm. něco konzumovat, ne, abych ne, ohromil ne. znalosti nějakého citátu, jo. ale převést ne. to do toho reálného života, a to tě naučí. Takže jak jsem říkal, když poznáš sám sebe, tak potom pochopíš i ten vesmír. Mně se to líbí, a zase proč se usmívám taky, protože ty si řekl jako trochu jinými slovy, nedělat z toho vědu. Ano, nedělat, ano, nedělat z toho vědu. <laughs> nedělat ze života jako vědu, ale ten život žít. Ano. No? a teď, když to jenom pomalinku jako ukončíme k tomu, že, že ohromně, k nám, ohromně nám v tom mohou pomoci informace. Mm -hmm. Ale bez toho, aniž bychom si je sami vyhodnotili, abychom do toho nedali je tu životní logiku, abychom mm. pr právě nám to nedávalo smysl, tak bez toho jsme právě jenom konzumenti ano. a teď to řeknu trošku na takové jako ovce. ovce. A, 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 ať je to právě v počtu pohlaví, ať je to v politice, anebo ať je to potom samozřejmě uh, v soužití muže a ženy. Ano. Protože já se trošku jako s podivením vůbec jako jako zarážím nad tím třeba, jak je teď jako trendy a moderní, takové te, jako rozpoznáš manipulátora. Mm -hmm. jo, a najednou zjistíš, že, že vlastně každý manipulujeme s každým. Mm -hmm. jo, a to je najednou, jak kdybychom se nemohli už jako na nic zeptat, jo, ne, ne, už už nic jako bychom nechtěli, neměli chtít jo, nebo Aha. jako něčeho dosáhnout, ale přesně když, když to je ve smyslu spolupráce mm -hmm. a teď jako řeknu té lásky, vlastně, mm -hmm. no, tak. Není to v pořádku? Otázka pro všechny, že je pro nás. No, tak jo, já moc děkuji za, za dnešní rozhovor. Děkuji i vám, diváci, že nás takhle posloucháte, že fandíte projektům Dovychovat životní log a životní logika. A samozřejmě budeme rádi, když nás budete sdílet, pokud se vám tento rozhovor líbil, když nám dáte palečky, zvonečky, já nevím, co ještě všechno, <laughs> ale každopádně miluju ještě jednou moc děkuju a budu se těšit zase někdy na Díky.